Nathan versus Adam a Neb z ostrova do klece. Bojovali proti sobě v nejtvrdší reality show na světě. Teď se proti sobě utkají v nejtvrdším sportu na světě. Nech se páči, úžasný právnický. Porcia, kterou zvládne len športovec, úžasný Nathan. Áno, alebo dvaja český filmári, dobre. Tak, nech sa páči. Doplňujem kalórie, ďakujem. Tak. Víš, kolik to má gramů, jak to obsahuje a tak? Řešíš to? Řeším to takéto věci, ale někdy máš taký day off, že si potřebuješ doby, že tělo si to vypýta. Takže teraz je to úplně jedno, ale má to tam už nějakých 500 gramů určitě. Tam je půl kila, mesa tam je 100%. Takže let's go do toho, no. Jdeme papať. No, trošku jsem špinavý, ale to by bylo vidět, že něco papám. Tak musím trošku zašpinený a právě jsem trošku v polovici. A myslím si, že toto tak pre bežných smrteľníkov není, ale odtedy, jak som spoznal Gábora a ukázal mi, čo on papá, tak som zistil, že je to fakt možné. Ale na to, aby ste toto zjedli, musíte aj toľko trénovať. Každý nech to vyskúša. 3 tréningy do dna a potom takýto burgerík príjemný. Potom ešte nejaká zmrzlinka príde, palacinečky a bude to príjemné. Haló, Bráško? A dneska čo robíš, keby sme iba prišli, že iba by sme pokecali? Či dneska máš toho veľa, či čo máš? Dneska not good. Toto mi chýbalo, že volám ti 3 dny, ja som sa trošku potreboval zasmáť, že ty mi rozumíš. No. Takže ja som rád, že takto s Fufom nás tu pozeráte, lebo je to zaujímavé, že takto vlastne spolu trávime čas, alebo teda s vami, že ste prišli za mnou natočiť a ukážu na takový bežný deň. Boli sme spolu papať, teraz prechádzka, potom vlastne idem domov nachystať veci a potom tréning. Takže takto mám asi každý deň, takže stále len tréning, Fufu, jedlo, tréning, Fufu, jedlo a nejaká tá fifka doma, potom PlayStation a pohoda. Takže som rád, že vám to takto môžem ukázať. Tak to tu vyvenčím, furt bez vodítka, lebo ma miluje, tak teď ku mne vráti, lebo všetci sa ma pýtajú, že jak to, že ten pes ti neuteče. Tak je to preto, lebo ma miluje. Keď ten pes vás miluje, tak vám neuteče. Je to logika. Takže od pondelka do piatku makačka, gymik, jazdy, škrtenie a podobné šmakocinky. A cez víkend makám napríklad túto. To je moderovanie, takže takéto krásne prostredie, takéto krásne miesto. Ľudia si ho zavolajú, idem na nejaký event, zamoderujem, takže makám aj takto. Ahojte, tak ja som Marek, ale volajú ma Banánový Čávo, takže takto ma skôr ľudia na Slovensku poznajú. Tak ja sa s Nathanom poznám 5 rokov. Už keď aj hrával v zahraničí, tak chodil tu. Týždeň predtým, ako odchádzal na Survivor, tak sme sa stretli náhodne v nákupnom centre a bavili sme sa o tom, že tam teda ide. To bolo potom, ako prišiel z ďalšej reality show, takže to bolo také vtipné. Videl som, ako sa pripravuje na tam v FFG. Videl som, že s kým robí zem a tieto veci. A Adam bude podľa mňa taký výbušnejší v postoji. Nathan je predsa len taká africká gazelia sila, gepard. A keď ho strhne na zem, tak si myslím, že Nathan by to mohol uváľať. Keby som sa na to pozeral očami nejakého fanúšika alebo tak neviem, či by som to pochopil hneď na prvý krát, o čo tu vlastne ide, ale keďže som sa stal toho súčasťou, tak ma to hneď viacej baví, pretože to tiež je taká výzva pre mňa ako pre trénera, pripraviť človeka za 3 mesiace na nejaký zápas. Hej. Keď pripravujem amatéra, tak to trvá rok aj dva podľa toho, aký je šikovný. A toto je pre mňa veľká výzva tiež a hneď ma to viac baví, pretože tiež je to iné, takže ma to baví a podľa mňa to bude baviť aj ľudí, keď to pochopia zmysel tohto. Je to iné, je to iná bolesť, jednoducho bicepsy, budím sa na to v noci, že mám krč do bicepsov, čo som v živote nezažil, možno si myslel, že som zvyknutý prosiť cvičiť ruky, ale je to úplne iná bolesť svalov. Presne ako Janko povedal na prvom tréningu, že budem cítiť také svaly, ktoré som ešte necítil, je to presne tak. Za svoj život som stretol veľa rasistov, Adam im určite není, rešpektujem ako človeka. Teraz nás čaká nový súboj, proste v klietke, kde ideme jedna na jedna. Absolútne neriešim nejaké staré veci, ale ide tu naozaj len ukázať to, kto je silnejší. A silnejší vyhrá, takže idem sa s ním o to pobiť. Hovorím, to čo sa stalo, za tým dávam veľkú čiaru, neriešim to a rešpektujem ako človeka, takže ideme ďalej. Takže čaute, sme vlastne v arkádach na Pankráci, Svet Medus, kde ma pozval na takú akciu, kde som zapísal teraz Guinnessovi
rekord, ale za světový rekord. Moderuje to Tomáš Zástera z MA, takže to je můj El Capitán, takže jsme kamoši. Mal prísť aj Vojta, ale tak nakonec sa nedalo, takže aspoň tu Tomáš, tak som rád, že som sem prišiel takto na otočku a aj takéto veci musím robiť, no, že keď vám zavolal niekedy, že máte niekam prísť a sú vás tam, tak nedá sa nič robiť, stanete o 5 ráno do Slovenska, bam, a idete sem, takže hore dole, hore dole, je to taká reality show, no. Survivor byl náročnej. Byl náročný v tom, že tam nebylo žádné jídlo, někteří si možná mysleli, že bylo, no prostě nebylo. Byly tam nějaký příděly pochopitelně, který byl naprosto mizivý a tím pádem jsme měli poměrně často hlad. Přímě po návratu necvičím vůbec, protože mám pořád koleno trochu v háji, čeká mě asi na podzim operace, nezlepšuje se to tím pádem. Mohl bych cvičit horní část těla pochopitelně, ale nechci být disbalanční. Líbí se mi, že oba dva šli rovnou do další výzvy. Nečekali, protože ty výzvy přicházejí a ta jejich přišla a oni okamžitě přijali. Po tak velký výzvy, jako byl Survivor, tak vzali další velkou výzvu a to na nich obdivuju, že si neodpočali, že neřekli teďka zase si dám pauzu od nějakého adroše a tak dále. Prostě to skočili rovnýma nohama a já úplně upřímně si to dokážu představit, že dřou ještě víc než předtím a když jsem se bavil s Natanem i s Adamem, tak vlastně jedou těžký bomby, těžký trénink a nebejt toho jídla, tak je to horší než ostrov. Tak já běžím na další trénink, sice ani nevím, co je za den, protože ty dny mi už kluci asi vymlátili z hlavy, ale dneska se o mě postará Kuba Bahník, tak doufám, že mě ukáže nějaký nový úderý. Back again, yeah, we keep on stacking it, what's happening? Everything in Gucci got me feeling like I'm dapper then. Life has been a movie, yeah, so shout out to the cameraman. Pull up to the scene, it's going down. Pod Octagonem mám, myslím, 5 zápasů, 4 výhry, 1 prohru. Hele, já trénuji jako spíš hobíky, ale občas ke mně chodí jako zápasníci z zápasy, třeba Lukáš Kotinovský, Tomáš Kvapil, taky spíš lapuju. S Adamem mám první trénink. Hele, trénuji měsíc a jako nebude to žádný super talent, ale lepší se. Je tam vidět ten posun. Ale jako granáty má? Má bombu, to určitě jo. Tak uvidíme. Hele, nemám nic domluvenýho, ale chtěl bych se dostat do Brna v září, jak tam mám mít Kincel s Lohorem a vlastně i Adam. Tak. Tam yes, bych... Brno, tam budu já, musíš tam být taky. Tak tam se budu chtít dostat. Baví mě to, nevím, jak moc si prosouvám, ale jo, asi to bylo dneska dobrý. Bahňa byl super, jako, že to bylo super, jak postupně střídám různě ty trenéry, tak mi každý dá něco, každý je jiný. Patrik je na mě tvrdý, což znamená, že mě učí ten důraz. Bahňa mě dneska dost jako podpořil, prostě byly to rány, bylo to super, takže dneska hezký trénink, máme spoustu práce, ale možná se to někam trošičku pohle, takže jo, mě to bá. Hele, holčina, která mi dávala vlastně merch, tak ho měla na kupičce jako první, protože říkala, ty jsi byl přeci na Ukrajině, tak tohle je pro tebe. A nakonec to dopadlo, takže jsem vlastně si koupil auto a takový minibus Caravelu a jel jsem na Ukrajinu převážet lidi, protože jsem měl pocit, že je tam nemůžu nechat. Nevím, 17 lidí bylo pryč a to je pro mě jako důležitý. A protože se kluci ze štábu rozhodli, že máme s Natanem auta, který dost odráží náš charakter, tak tohle to je moje kára, který jsem zažil. Sorry. Tohle je moje kára, s kterou jsem prožil spoustu věcí a... Debil. Byli jsme spolu na Ukrajině vlastně. Jsem k ní i tak přišel. Tohle je Caravela z 94. Je to 2,5 litr a přišel jsem k ní tak, že mi nabít jeden farář k tomu, abych mohl odvíst nějaký lidi z Ukrajiny. A nakonec jsem jí teda od něj koupil, protože mi bylo blbý jen tak využít jako cizí auto pro tohle, ale všechna čest pánovi, protože byl neskutečný. Na Instagramu jsme se s lidma shodli, že by auto bylo mít jméno, abych tu Ukrajinu vůbec přežil, protože auto bez jména nosí smůlu. Lidi na Instagramu zvolili Veve. Přijde mi to i tematický, protože Veve je kráska, která přežije všechno a to se na tu Ukrajinu sakra hodilo, takže tohle je Veve. Tohle jsem tenkrát dostal od nadace, který mi vlastně polepili celý auto, aby bylo jasný, že jsem humanitární pomoc tamhle vzadu. Ještě byl nějaký kříž, to jsem dostal od vojáků kousek od Kyjeva. Vlastně jsem byl neskutečně rád, že to byla zrovna tahle Caravela, protože to je neskutečná klasika a držák. Moje banda lidí z
vlastně z wakeboardingu mě vždycky říkali, ty se stejně jednou vrátíš k té čtyřkový karavele. A je to tady. Když jsem vlastně byl na cestě, tak mě to hrozně pomohlo, protože jsem věděl, že mě tohle auto nikde nenechá a jelikož ve válce neplatí pojistka, takže kdyby náhodou se cokoliv stalo, tak tam buď zůstane úplně, anebo jde jednoduše opravit. Vzhledem k tomu, že jsem truhlář, tak je samozřejmě super, že to je velký auto, odvozím v něm spoustu materiálu a protože mám pilu a šikovné ruce, tak není se takový problém si do toho udělat obytnou ve stavbu a projezdit s tím Evropu. Takže tohle je moje auto. My jsme s chlapem fandili, protože on je taky truhlář, tak říkal, že truhlice musí držet při sobě. Ježíš, takže jsme vám fandili. To jste milí, pojďte, to není problém samo. Tak jo, jestli můžu. Můžu? Jo, měl by to tam být snad nastavený. Dobrý, fajn, pozdravujte Vanžela. Dobře, děkuji, se hezky, tak mrkej na tohle. 25 letka. Tenhle zápas mi ničím nevadí, jsou to kluci, kteří se znají ze soutěže a vzhledem k tomu, že těch zápasů tam není víc, což vlastně nemám rád, kdyby těch zápasů bylo na jednom byla, by tělo třeba 10, tak mně to přijde špatný, ale když je to takhle jeden zápas dvou lidí, kteří nejsou ani profíci, tak mě to vůbec nevadí a naopak si kluci za zápasy, zkusej si to a bude to pro ně něco jiného, než jenom koukat na to, jak jiní lidi zápasy. Dneska to bylo o zemi, o nějakých strategických věcech, o únicích. Je to MMA, takže zápas se samozřejmě může přesunout na zem, takže tam potřebujeme taky vidět, jak pracovat. Myslíš, že to Adamovi jde na zemi, že to je jeho silná stránka nebo slabá stránka? No, Adamovi to jde úplně všude stejně, takže je to dobrý. Je to na dobrý cestě. Jestli ho nevypneme v postoji, tak ho uškrtíme nebo upáčíme na zemi. Nathan bude plakat jako malá holka, až bude odcházet z klece po zápase. Proč by se lidi měli dívat na seriál Kdo přežije? Já si myslím, že jste viděli tři díly, tak to je jasný, ne? To bude fakt vřava hakovat, je to nahoru, někam to určitě jde, nevím jak je na tom Nathan, ale bude to vřava. Jsem dneska už ty rány byly super, to znamená, že si to učím dal větší rány, jsem na to co těšit. To si dám do highlight, pak je to dobrý.